Budu číst Lukáše 11. kapitolu, 11. až 13. verš. Který z vás otců podá svému synu hada, když tě poprosí o rybu? A když poprosí o vejce, podáš mu snad štíra? Jestliže tedy vy, kteří jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše váš nebeský Otec dá Ducha Svatého těm, kteří ho prosí? Milé sestry a bratři, hned v úvodu bych se chtěl omluvit všem ženám a matkám, protože dnes dopoledne budeme přemýšlet především o otci a o otcích. Když slyšíte nebo když slyšíme slovo otec, co je to první, co si představíte? Co je to první, co vás napadne? Jaký obraz v mysli vám vyvstane? Nebo jaká scéna? Je to radostná scéna nebo bolavá vzpomínka? Slovo otec asi příliš často nepoužíváme. Možná, že v dnešní době na nás toto slovo působí i trošičku staromódně. Asi nikdo z nás svému tátovi neříkal otče. Snad by tedy dnes bylo výstižnější použít slovo táta a nebo tatínek. Každý z nás vnímáme také význam tohoto slova trošku rozdílně. V úvodu jsme slyšeli text z Lukášova evangelia a já jej nyní přečtu ještě jednou, ale dovolím si pozměnit slovo otec. Budu číst z Lukášova evangelia z 11. kapitoly od 11. verše. Což je mezi vámi táta, který by dal svému synu hada, když ho prosí o rybu, nebo by mu dal štíra, když ho prosí o vejce? Jestliže tedy vy, ač jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše váš táta z nebe dá Ducha Svatého těm, kdo ho o to prosí. Ježíš mluví o Hospodinu jako o otci. A vnímám to jako popis kvality vztahu, jako ukázku hloubky a interního setkání mezi Ježíšem a Hospodinem, mezi otcem, tátou a synem. Možná, že nám to zcela nezní, nazývat Hospodina tátou. Možná nám přijde, že je to bez dostatečné úcty. Možná až skoro opovážlivé. Ale oslovením táta nechci snižovat autoritu a velikost Hospodina. Jenom chci podtrhnout jeden z rozměrů našeho vztahu k Pánu Bohu, k Bohu Otci. Možná, že jsme nikdy nepřemýšleli o formě a způsobu, jakým s naším nebeským Otcem mluvíme. Když se modlíme, nepoužíváme zdvořilostní formu, ale možná až zcela automaticky jej oslovujeme, jako bychom se důvěrně znali. Pak tedy oslovením otec, táta nebo tatínek jenom vyjadřujeme ještě větší osobní blízký vztah. Je tomu asi rok, když jsem měl možnost slyšet vyprávět jednu starší dámu. Ona vyprávěla o svém otci. Vzpomínala si na různé zážitky, které s ním zažila a vždy, když o něm mluvila, tak měla na tváři takový příjemný výraz, příjemný úsměv. Bylo to proto, protože se svým otcem měla krásný vztah. A to, co mě zvláště zaujalo s přihlédnutím k věku té dámy, bylo to, že vždy říkala
tatínek. Můj tatínek. A který z nás otců by si nepřál, aby jeho děti o něm dokázali mluvit takovým způsobem? Což je mezi vámi táta, který by dal svému synu hada, když ho prosí o rybu? Nebo by mu dal štíra, když ho prosí o vejce? Tato pasáž následuje po tom, co Ježíš ukazuje učedníkům na jejich žádost, jak se mají modlit. A v modlitbě Páně je prosba o chléb. U Lukáše ve 11. kapitole ve 3. verši čteme: náš denní chléb nám dávej každý den, nebo možná doslovněji přeloženo, potřebný chléb dávej nám den co den. Z těch hmotných věcí máme žádat jenom tolik, kolik je nezbytné pro dnešní den. A je tedy oprávněné po našem otci žádat něco k jídlu. Za otcem přijde syn a žádá jej o jídlo. A to je normální, oprávněné. Ale otec mu dává hada a štíra. Had může být symbolem zla a štír možná nebezpečí. Asi málo kdo by tyto tvory chtěl držet v ruce. Had a štír. Jenom ta představa může být pro některé z nás traumatizující. A Ježíš na tomto příkladu ukazuje, že něco tak podlého by snad neudělal žádný lidský otec. A to i když jsme někdy zlí a ne vždy děláme jenom dobré věci. Jestliže tedy vy, ač jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše váš táta z nebe dá Ducha Svatého těm, kdo ho o to prosí. Jsme zlí, ale ve vztahu k našim dětem dokážeme být jiní, laskaví, přející, dokážeme se zapřít a pro děti ledacos vydržet nebo obětovat. Dokud jsme mladí a děti ještě nemáme, tak nám mnoho věcí, některé rozměry nedochází a tím rozhodně nechci říct, že je to špatně. Celý život se učíme, rosteme, dozráváme a s příchodem dětí se objeví zcela nový rozměr našeho života. Najednou už to nejsme jenom my a naše potřeby a naše plány. A pro nás, otce, není určitě toto období jednoduché. A přiznám se, že jsem z této změny měl tak trochu strach. Ale snad v nás zůstal kousek z Božího obrazu, který do nás Hospodin na počátku vložil. A tak v každém otci, tátovi, je malý kousek z Božího otcovství a je na nás, zda jej dále rozvíjíme. Jestliže tedy vy, ač jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše váš otec, táta, z nebe dá Ducha Svatého těm, kdo ho o to prosí. Ale jsme a nebo jsme byli také na té druhé straně. Někdy v minulosti jsme byli dětmi. Možná, že někteří z nás už si to příliš nepamatují, možná, že to raději zapomínají. A jako děti jsme určitě měli důvěru, že rodiče na naše prosby budou odpovídat vždycky vstřícně. Asi bychom nečekali od svých rodičů zlomyslnost nebo dokonce podvod. Neuvidíme hada nebo štíra tam, kde jsme čekali rybu nebo vejce. A Ježíš dále říká, čím spíše váš otec, táta,
A Ježíš zde srovnává nás, pozemské otce, s Otcem nebeským a celý příběh tím graduje. Nejprve se dívá dolů na zem, na nás otce. Ano, a ne vždy je to naše otcovství zvládnuté na výbornou a naše ženy a naše děti o tom určitě vědí své. Ale i přes tyto chyby dokážeme svým dětem dávat ze sebe to dobré, to, co oni potřebují. Dokážeme odpovídat na jejich potřeby. A tím nemyslím jenom ty materiální. V určitém období našeho života možná tak trošku víc narážíme na rozdílné pohledy na svět. Teď mám na mysli, než mají naši rodiče. Ale stále je dobré pamatovat, že otcové umí a chtějí svým dětem dávat dobré dary. Jaký rodič by chtěl pro svoje dítě něco špatného? A potom se obrací pohled do nebe, k nebeskému otci. Ze strany toho nebeského otce nejsou klopítnutí, jeho vztah k nám je dokonalý, milující a Ježíš ujišťuje učedníky, potažmo nás, že pokud jej budeme prosit, tak nejenže nás nebeský otec vyslyší, ale také nám dá něco navíc. Dá nám Ducha svatého. Otcové dávají dobré dary a Hospodin nám dává Ducha. Abychom do větší hloubky a více osobně dokázali vnímat Hospodina a jeho působení, Ježíš o Hospodinu mluví jako o otci. A my se můžeme lépe orientovat a nacházet paralely v našem vztahu k otci, stejně tak jako v našem vztahu k Hospodinu. Ježíš poměrně často používá věci, které my známe, které jsou nám blízké, k ilustraci podobnosti vztahu s Pánem Bohem. Sám sebe přirovnává například k ženichu a církev k nevěstě. Je to obraz, který je nám známý ze života. A nebo ve Starém zákoně je například prorok Ozeáš, který na vlastní kůži zakouší tíhu nevěrnosti a příběh nám ukazuje na bolest, kterou Ozeáš prožívá, ale především na bolest, kterou tak podobně zažívá Hospodin při pohledu na svůj nevěrný národ. Díky takovým příkladům můžeme alespoň částečně poznávat našeho nebeského Otce. Ale vraťme se ještě úplně na začátek 11. kapitoly. Jednou se Ježíš na nějakém skrytém místě modlil. Když přestal, řekl mu jeden z jeho učedníků: Pane, nauč nás modlit se, jako tomu učil své učedníky Jan. Pane, nauč nás modlit se. Učedníci chodí s Ježíšem a sledují jej a vidí. Vidí Ježíše, jak se modlí. Vždy, když měla přijít nějaká zásadnější událost, tak můžeme číst o modlitbě. A Lukáš více než ostatní pisatelé evangelií zdůrazňuje důležitost modlitby. Modlitby jako prostředku pro rozhovor s otcem, s někým, kdo je mu blízký, kdo mu dodává sílu, kdo jej vede. A učedníci to vidí a to je motivuje k tomu, že by chtěli také. Také by chtěli rozmlouvat s Hospodinem, tak jako rozmlouvá Ježíš. Ale neví, jak na to. A pak tedy čteme: Pane, nauč nás modlit se. Pane, řekni nám, jak se modlit. Řekni nám, co máme říkat, co máme dělat.
aby náš vztah s Hospodinem byl podobný tomu tvému. A Ježíš jim dává příklad. Dokonce jim nedadává, jak je to možné, že se neumí modlit, ale přidává další rozměr do jejich modlitby. Oslovuje Hospodina, Otče, táto, tatínku. Ano, i vy můžete mít tak blízký vztah s Hospodinem, jako mám já. Budujte s ním vztah, rozmlouvejte s ním. A uvedu několik příkladů z Lukášova evangelia, kdy se Ježíš modlí. Například při příležitosti křtu čteme u Lukáše ve 3. kapitole 21. verš. Když se všechen lid dával křtít a když byl pokřtěn i Ježíš a modlil se, otevřelo se nebe a Duch svatý sestoupil na něj v tělesné podobě jako holubice a z nebe se ozval hlas. Ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil. Ježíš se také modlí, když byl vyčerpán a unaven z velkého zástupu a utíká do samoty, kde může rozmlouvat se svým otcem. On však odcházíval na pustá místa a tam se modlil. Ale také se modlil, když mu šlo o život. Lukáš 12. V těch dnech vyšel nahoru k modlitbě a celou noc se tam modlil k Bohu. Když jsem byl menší, tak jsem to naprosto nechápal. Jak se mohl Ježíš modlit celou noc? Jak to mohl vydržet? A co tam říkal celou noc? O čem si s Bohem mohl vyprávět? Ale pokud prožíváme s někým intenzivní vztah, ať už je to přátelství nebo zamilovanost, nebo dokonce láska, tak víme, že není problém prohovořit celou noc. A ani se nenadějete a už je ráno. Tedy pokud prožíváme blízkost, máme si co říct, máme o čem diskutovat. Někdy se setkávám s větou typu mě to moc s Pánem Bohem nefunguje. Ten můj vztah s Pánem Bohem je takový zvláštní. A kolik času s Pánem Bohem trávíš? Jak moc si s ním povídáš? A je zvláštní, že pokud jde o naše pozemské vztahy, tam nám je to jasné. Pokud mám kamaráda nebo kamarádku, manžela, manželku, tak aby náš vztah fungoval bez rozhovoru a bez společně tráveného času, to zkrátka nejde. Ale pokud jde o náš vztah s Hospodinem, tak jsme překvapeni. Když společně na modlitbě trávíme minimum času, že to moc s Pánem Bohem nefunguje. Další příklad, kdy se Ježíš modlil, bylo to po nasycení zástupu. Ježíš se lidem vydal a potřeboval načerpat sílu od Otce. Když se o samotě modlil a byli s ním jeho učedníci, otázal se jich, za koho mne zástupy pokládají. Modlil se také před proměněním nahoře. Lukáš 9:28. Za týden po této rozmluvě vzal Ježíš sebou Petra, Jana a Jakuba a vystoupil nahoru, aby se modlil. A když se modlil, nabyla jeho tvář nového vzhledu a jeho roucho bělostně zářilo. A hle, rozmlouvali s ním dva muži, byli to Mojžíš a Eliáš. Ale modlil se také v nejtěžších chvílích. Lukáš 22:41. Pak se od nich vzdálil, co by kamenem dohodil, klekl a modlil se. Otče, chceš-li, odej mi ode mne tento kalich, ale ne má, nýbrž tvá vůle se staň. Tu se mu zjevil anděl z nebe,
a dodával mu síly. Ježíš v úzkostech zápasil a modlil se ještě usilovněji, jeho pot kanul na zem, jako krůpěje krve. Když je Ježíši nejhůře, když prožívá strach z toho, co má přijít, když má obavy, tak se modlí ke svému otci. Otče, chceš-li, odej mi ode mne tento kalich. Otče, mám strach z toho, co má přijít. Modlitba je prostředek, jak mluvit s Hospodinem, ale také, jak s ním prohlubovat vztah. Z Ježíšova života můžeme vidět, jak moc důležitý pro něj byl niterný rozhovor s Bohem, s Otcem. Učedníci, kteří chodili s Ježíšem, to také pochopili a tak prosí: Pane, nauč nás modlit se. Ukaž nám, jak budovat vztah s Hospodinem. A Ježíš jim ukazuje, možná jenom připomíná, když se modlíte, říkejte: Otče náš, jen si v nebesích. Hospodin je jako váš otec. Budujte s ním vztah, který může mít podobu otec a syn, tedy interní blízkost, niterná blízkost. A mým přáním je, abychom mohli zažívat tak niterný vztah s Hospodinem, že jej třeba při modlitbě oslovíme otče, táto nebo tatínku. Amen. Hospodine, Bože, Otče náš, my tě chceme prosit za to, aby si nám dával sílu k tomu, abychom s tebou budovali lepší vztah. Prosíme tě za to, aby si nás zastavoval, abychom byli schopni si vyhradit na tebe čas. Prosíme tě, aby si byl přítomen v našich životech a ve všem, co děláme. Amen.